Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniel Beck. Dobrý večer, Danieli, tak Danieli. Dobrý večer. Dobrý večer, Daniel je TikToker. TikToker. Ne, já říkám TikToker. Dobře. TikToker, kterýmu je teďko 20? 20 let. 20 let, studuje. Vysokou školu. No jakou, jakou? Ekonomie a managementu se zaměřením na sociální média. Na sociální, čili vy vlastně už se těm sociálním sítím budete věnovat profesionálně. Přesně tak. A my si tady teď ukážeme vaši cestu tady do toho křesla. Budu to točit tak, dokud se neobjevím v show Jana Krause, nebo dokud se nesetkám s Johnem Mariánkem. Pište do komentáře, co mám vybrat, a zítra v 17.30 startuje finální série. Tak buď u toho. Tak, tohle si Daniel vymyslel. A teď tady máme ještě další video. Pozvali mě do show Jana Krause. Pokud nevěříte, tak se teď dívejte. No, ale teď si musíme říct, jak dlouho jste to tam dával? Kolik dní mě to trvalo? No tak, vy jste si tohle vymyslel, nejdřív k někomu jinému jste šel, to vypnu tady. Nejdřív jste šel k někomu jinému, že jo? Nebo jste šel, kam jste to Já ještě než teda začneme, vám ještě nejdřív můžu předat dárek. Dobře, to si převezmu, dobře. Co v tom je? Tohle je vlastně, já spolupracuji ještě společně s tátou, s jednou čokoládovou firmou. A jestli znáte třeba Mozartovi... jestli znáte třeba Mozartovi koule, tak... Znám je velmi dobře. Tak my jsme udělali přímo na míru pro vás a to jsou vlastně... To bude doma radosti. A tohle jsou přímo Krausovy koule, se to tak jmenuje. A je tu i vaše podobizna. Je, výborně, tak to je Krausovy koule, to tu ještě nebylo. No tak to děkuju. Tak to je krásný a nápaditý, no vidíte. A tady k tomu je napsáno Karlovy koule Globuli Karolíny, ale... Ale no, tak pak to už máte ty Krausovy koule. Pak už jsou. No tak my máme s Karlem stejný koule prostě. Ne, tak to vám moc krát děkuju. Nemáte za co. No a teď, kdybyste to vysvětlil, ten svůj princip, tak vy jste tam chtěl k někomu, to byl kdo nějaký TikToker? Nejdřív první série tak začala tak, že jsem čekal tak dlouho, dokud za mnou nepřijde největší český TikToker. No, že za váma přijde, jo. Za mnou přijde domů. A vy jste řekl, to je jako tady, tam, vy tam neděláte nic jiného, než říkáte, že chcete, aby někdo přišel, nebo že někam chcete jít. Ale ne, jak já tam mám plno videí, že jo, jiné. Já vím, ale tady do toho... Jo, tady v té sérii, jo, to tak jo. Je, no. No a to první série, tak tam mě trvala 30 dní a opravdu za mnou ten největší TikToker přišel v Česku. Aha. A potom jsem měl vlastně ještě druhou sérii, to jsem to trošku jako upgradeoval, do jedné reality show, která je taky na Primě. No, to dělám, to je dobré. A tam mě teda taky nakonec pozvali, no a pak jsme chtěli udělat takovou nějakou finální, a jelikož já mám rád tuhle show vaší. A to nás těší. A i lidi nebo mý příznivci tak psali právě, ať zkusím právě vás, tak jsem si řekl, že jo. Já tam zkusím dát, že chci milion, můžu to tam opakovat. A kolikrát jste to tam dal? Tohle to bylo 197. den by byl dneska. Dneska by byl 197. den, jo. No, tak... Vlastně od léta, no, to točím, tady tu sérii, každý den. Poctivě. No ale tak nakonec to vyšlo. Nakonec to vyšlo. No. Jsem tady, já jsem rád a děkuju. No tak my jsme taky rádi a taky děkujeme, protože potřebujeme takovýhle lidi. A tady máme den první. Tohle, když se to dal poprvé. Tohle je první den. No já si takhle tam dám, že chci milion. Můžete to zkusit. A takhle to. Tak je možný, že to budu muset dát třeba 300krát, ale to stojí za to. Jo, stojí, určitě. No, na TikToku je to důležité, že to hodněkrát, jo? Určitě, určitě. Tak hlavně na TikTok, čím víc videí se točí, tak tím lepší to je. Tím lepší. Tam spíš ta kvantita před tou kvalitou. No, jo, takže dobrý se točit třeba, jak spím, pořád se točím. Nepřetržitě si na sebe dát kameru a ráno, ne, tohle je moje noc. Samozřejmě já se to snažím dělat kvalitně, to jako určitě, to já si myslím, na tomhle si hodně zakládám, ale čím víc videí se vydá, tak tím lepší to určitě je pro ten TikTok, než třeba pro jiný. Než pro jiný sítě. Jo, určitě. A jiný sítě to vás tak nezajímá, ne? Ne, tak já jsem taky začínal spíš jako na tom YouTube jsem začínal. Jo. Ale tak tam se to nějak nechytlo, tak jsem to zkusil tady.
A chci se tam zase tak nějak vrátit třeba časem. Časem. Tě na YouTube. No a co tomu říkají doma? Koukají na to. Určitě, koukají. Tak mamka podporuje, kouká na každý video, takže taťka taky, takže dobrý. Segra mi taky pomáhá s točením. No, čili vlastně máte doma i program díky tomu. Segra mi pomáhá s točením taky hodně, takže... No a každý den děláte? Každý den to točím. No. Od ledna. Teďka a ráno, nebo večer, nebo kdykoliv? Tak většinou ráno. Většinou ráno. Ráno, jo. S tím, že já vždycky to video točím ten den a ten den ho ještě vydám. Takže já třeba ráno natočím video a odpoledne ho vydám. Aha. Mezi tím ho trošku upravíte, nebo co? Určitě taky. Tak jedno video mě trvá třeba 4 hodiny. Ho upravovat? Mm. Nebo celkově ho natočit, upravovat, vydat. A taky musím vlastně jako odpovídat těm fanouškům, dá se říct, na ty komentáře, co tam píšou. Jo, takhle, no. Takže... to je potom, když to tam jo, dáte. Ale tak beru to jako součást. Jo, a to je docela hrozný, ne, ty komentáře obsluhovat. Tak, když jsou hezký, tak mě to baví. No, když jsou hezký, no, tak to já vím, ale oni to mají jako často na to, aby se tam vyzvrátili taky, že jo. Si, on tam čeká celý den a ty hájvá. Tak... Pojď. Taková svěč. No. Tak někdy určitě tam jsou nějaký takový hanlivý určitě. No někdy jako... Ne, já si myslím, že jako já to zas tak tolik nevnímám. No, jako, no. Já tam mám spíš ty kladný, ale tak když už tam je nějaký ten negativní, tak to jako... No ne... tak on ten TikTok je hlavně hodně mladý zatím. Určitě, tak já mám hlavní cílovku, mám spíš jako... Děti, dá se říct, ze základní školy, Oli. Střední školy, takže... Já myslím, že bude sociální síť pro nenarozené taky. Že si budou v těle matky. Protože se to pořád snižuje, že jo? Hmm. Jako k mladším a k mladším. A ty malí děti, tak ty mají ty kids a tohleto, ale oni budou mít brzy svoji síť. Holky to taky sledujou, ty vaše videa? Určitě, já to mám tak 50 na 50. Vy na všechno říkáte určitě, to neříkejte. 50 na 50 to mám, co se týče. No jako kluků. Diváky, no ale já myslel takhle, když přijete do školy, jestli to na nich pozorujete nějak, tak že to asi, na ně má vliv. Asi o něčem vědějí, si myslím určitě. No ne, asi o něčem vědějí, tak řekne vám včera, to bylo dobrý, nebo něco takový. Jo, tak taky určitě. Jo. Nemyslím, nevím, jestli to vědí všichni. No všichni nemyslím, to to nemusí. Ale jo, tak určitě, jo. Tam jsou jako... No ne, tak jako, že bych tam stály holky seřazený, ahoj, včera jsme to viděli. To zase ne. Přijde jedna, dvě, no a pak zase jiná, no. Ne, ale u mamky v práci, tak tam jsou právě mamka... Ale mamka v práci mě nezajímá. Ne, jak mamka pracuje ve škole a tam právě hodně obdivujou mě skrz mamku a chodí si jako... A to je normální škola? No, je. Jo? No tak ale oni obdivujou mamku, protože má kluka, co tam pořád něco točí a oni na to koukají, ale já myslel, vy když přijete do školy nebo do třídy nebo mezi ty svý spolužáky, jestli tam nějaká holka... je vidět, že to na ní má nějaký vliv, třeba, že jí to zajímá, jak to děláte, nebo by chtěla s váma spolupracovat, nebo tak? Tak spolupracovat asi úplně ne zatím, ne. Co se týče tohohle, ale... Jako... jako tohohle, jo? Že... Ne, jak to se týče jako točení třeba, jako těch videí, ale spíš jako... Tak to byste šel zase do jiné kategorie potom. Tam už to platí i tady teda. Ale ne, já myslím, že třeba řekne, to se mi líbilo včera, nebo takový, jo, no. Jo, tak to říkají, ale no. Spíš jako třeba ode mě chtějí nějakou radu, kdyby třeba... No, to ale ideální. A tak to jim... No, když chtějí radu, tak to je nejdůvěrnější, co je. Tak to jim... Musíte říct, ale potřebuji na to chvíli klidu, já se u tebe zastavím potom. Jo, takže já to jim já jako rád pomůžu, tak... Ne, já to chápu. To jim pomožte, já... Tohle přesně mě zajímalo. Když chtějí radu, tak to je úplně nejlepší, co je. Poradit, jak s tím dál. Pak třeba nevědí ani s čím, ale to nevadí. Ale jak dál, no, tak to je taky jeden z těch pozitivních ukazatelů, že to má nějaký dopad, že jo, na ty lidi kolem vás. Ani když se to nezbavíte a nad tím sedíte třeba 2 hodiny. No to je taky, to říkají někteří, že se tak podívá, co je. A najednou... Ne. A tím, že vlastně to furt pokračuje... A nemá to konec hlavně. No a pak už jako povezou v podstatě na hřbitov a furt... Nemá to konec, no. Tam, vlastně, tam to nikdy neskončí. Tam furt jedete, dokud neusnete. Já vím, třeba, no. No, nebo jako úplně, nebo nejdete, no. Ale je pravda, že to má v něčem strašnou sílu. To, že tohle ne, ale tady to už další třeba bude zajímavý.
Hlavně ty videa jsou krátký, takže... No ty jsou krátký, no. No tak oni se pořád vlastně zkracujou. Celý roky, co jsou sociální sítě, se všechny videa pořád zkracujou. Mm-hmm. Z začátku točili nějaký výpravný YouTube, to trvalo, no. A ty mladí už říkají takový, jak je to dlouhý, 5 minut! Teďkon už je ideální 30 vteřin třeba. 30 vteřin je ideální. Se natočil životopisný film o naší rodině. Jak je to dlouhý? 30 vteřin. Tak myslím na tom TikToku, jako. Ne, to tak bude. Mm. Tak oni jsou dokumenty, já jsem viděl dokumenty, jsou 5-minutový. To dělá YouTube festival dokumentů, jsou všechny do 5 minut. No chvíle má to zrychleně, chvíle má ne. A to je jedno, no. Tak, je to, tak mě to něčím je sympatický, protože já jsem netrpělivý člověk. Takže i tohle mě vyhovuje. Ale pak jsem zjistil, že se na to vůbec nedívám, že mě dělá dobře ten pohled. Že to dělají opice v zoologický a... Ale ty blbý opice. No, ale tak takový je příběh. Tady to vidíte. Pani Daniela, takhle se svět vykračuje a vy byste dávala závěr. Daniel Beck! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Ne, po Vánocích, novým roce, na shledanou a mějte se krásně.